Tak kluci, hodně štěstí. Hodně štěstí, tak to snad. 3, 2, 1, jedem. Výjezd nahoru. Kolik máš botule? 139. Tak aut? 13. Je to větší klid, jako nic nejde, že? Jo. Že by si člověk začal i ten Dakar užívat. Budeme se stáčet doleva, za 100 metrů doleva. Tady tak vzít rodiny, že? By z toho měli zážitek, že? Takovým tempem. Jo. Opatrně tady, jo? Se neumažu na to. Co ti nechci dělat guma, že jo? Ty taky ne. Přesně. No taky bych rád předjel. Za 200 metrů doprava. Tohle první tady uhnul. Trvalo nám to jenom 11 etap. 38 jardů. Jako já jsem v klidu, ale kolega nalevo. Ten má básničku připravenou. U lavice dítě stálo. Já jako kuřák, Petr Bezruč, Ostrava. Ještě může Aleš takticky zpomalit a nechat se předjíždět. Stál dolů. Děkuju, děkuju. Za to je diskvalifikace, ty vole. Co naděláš, když auto nejde? A to tady vidím všechno. Defek. Levej zadek. Zvláštní, že? Tohle jsme vzali našim holkám. Gabi, jeden je pro tebe. Říká jim to trvá, ten defek, co? Co víš, no. Jsou samé chlebičky, dezerty. Ale kytky pro holky máme, to je důležité. Gabinko, pro tebe jeden, pro maminku Milanu taky jeden. Vzal jsem vám kytky pro holky, jo? Jsi zlatej kluk. Tak to schovej. Já jsem za to tady. Butule bude držet. Paní Valtrovou a paní Butulovou tady je pro paní opravdu. Jo, teď ti nechám. Jo, nádhera. Však proto jsme stáli, ne? Bylo to tak, ne? Přesně. Za kolik jsme to měli, ten defekt? Nevím, nedíval jsem se ani. Myslíš? S čuráním a trháním kytek. Tak mně se zdálo, že jste se s tím nějak prcali, tak já jsem řekl, využiju to, tak jsem se chtěl vyštat a šel jsem pro kytky, něco smyslu plného. Počkej, ty dvě motorky rozpočítal za jednu, ne? Říkali jsme za kus. Ty vole, tak dva lidi v autě, jaký počítáš za jednoho? Já od kamionu jsem tři. Máme 41. Máme 43, ale pohodě. No i tak furt recituješ ty, ale. Sutu. Jsem se tam ještě zdržel v myšlenkách.